Valar Morghulis, tady je Ráč a jsem tady s hedvábnou mapou. Uvidím, kam nás dneska spolu zavede. Tak. Tak nepříjemně mi tady svítí světlo z hůry a do toho středu. Ale zase na druhou stranu nechci se mi přinastavovat osvětlení, tak to už asi takhle nechám pro tentokrát. Snad vám to nebude tak vadit. Jsem si musel vypnout ještě zvuk na mobilním telefonu. Tak... Kam nás zavedem? Přemýšlím, jestli mám nějakou otázku položit, anebo jestli to nechám tak plynout. Možná by to chtělo alespoň něco málo. Chodíme 5 otázek, přičemž pátá otázka je vlastně jakýmsi výsledkem. U první mi chodí, o co se jedná. O co se jedná, co je vlastně tou podstatou, co je podstatou. O co jde? A druhá, o co nejde v tuhle chvíli? O co nejde v tuhle chvíli? Čemu nevěnovat pozornost? Jako třetí... jako mi chodí vliv cizích osob, čím zasahují, jo, jakou moudrostí, zkušeností, nebo naopak tím, co nemají zpracované. A jako čtvrté, pravděpodobný vývoj. Než se to dobere k tomu výsledku. Jo? Třeba může dojít k tomu, že bude ještě potřeba něco jiného vyřešit, dojde k poklesu. Jo? Něco v tom duchu a teď mi chodí, že mám přece jenom vypnout to světlo. Tak, vypadá to vcelku dobře na kameře. Já tady budu trošku asi šilhat ve tmě, ale to nevadí. Ono té kameře to vypadá světlejší. Tak, první otázka ve hedvábné mapě. 9, 10, 14. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ti druzí. Ještě potřebuji najít pozici, abych trošičku viděl na tu mapu přes mikrofon. Možná bych si mohl mikrofon dát takhle, ale uslyšíte mě trošičku ne tak čistě, nevadí.
Ale já líp uvidím na mapu. Tak, a dobře, první otázka. Ti druzí, 14, 16, 17. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ty svou matkou. O co se jedná? Dobře. Takže cesta ti druzí. Tak. Cesta zvolená. Znamená, náš vztah k druhým definuje vztah mnohem důležitější, vztah sám k sobě. Pokud vás hedvábná mapa zavede právě sem, je třeba poupravit tento vztah. Tedy co je podstatou? Podstatou je poupravení vztahu. Ty svou matkou. Peskuješ se, trýzníš se, haníš se, schazuješ se. Ano, je to tak. Nemůžeš mít dostatečně rád druhé lidi, pokud se k sobě nechováš city mateřské, kdy se dokážeš opečovat, kdy se dokážeš pochválit. Teprve pak se můžou změnit i druzí, chovat se k tobě jinak, s úctou, s porozuměním. Takhle jen odráží tvůj mizerný vztah k sobě. Takže se jedná o nějakou korekci. Nemusí to být úplně tak hrozný, ale zdá se, že v situaci, kterou zažíváte, někde v nějakým aspektu to nefunguje a je to tam potřeba vyladit. Tak, o co nejde? 6 a 19 je 25. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, domov. 26, 27, to jsou čísla dneska vysoký. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, nabídky. O co nejde v tuhle chvíli? Cesta domova. Naše pocity bezpečí mnohdy určuje spojení s energií domova. Potřebujete posílit své vnímání být doma. A jak toho dosáhnout? Takže nejde o to. Nabídky. Možná čekáš, že přijde nějaká úžasná nabídka. No, je to možné, že přijde, ale máš povinnost vůči sobě. Aby ses cítil jako doma, potřebuješ žít a dělat v místě, kde jsi. Ne budovat nové zámky. Vypořádej se s tím. Urovnej si priority a pak začni s tím, co ti přijde do cesty. Nic ti nechodí, dělej na zahradě, přehazuj písek, vše, co je potřeba udělat, jako by to bylo tvé životní poslání. To dává logiku, ale tedy nejde o to. Jo, nejde o to čekat na nějakou nabídku. Je možné, že přijde, ale není to o tom, jako dávat tomu nějakou důležitost. Jo, mám se zaměřit na to, co je blízko mě. Tak, vliv druhých osob. 10, 14. 1, 2... 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, brány do duše. 6, 7, 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Vnímej. Vnímej. Dobře. Brány do duše říkají. Emoce jsou branami do naší duše, skrze emoce poznáváme sami sebe. Tak. Políčko vnímej. Uvědom si, že to, co žiješ, žiješ. Je to skutečnost. Je to jedno, co o ní prohlásíš. Je dobrá, je skvělá, je špatná, je hrozná. Je to jedna a totáž skutečnost, kterou působí a kterou žiješ.
Přijmi to a vzdej se z posuzování. Stejně se tím jen vyděluješ od ostatních, chceš být zajímavý a druhé tím jen štveš. Škoda. Mohli jste si to užít spolu, to, co je. Zdá se, že ve vaší blízkosti jsou lidé, kteří jsou hodně egoističtí, jo, kteří chtějí být zajímaví, kteří se jako vydělují, hodně posuzují, to je dobrý, to je špatný. Je tam velká kritika. A zřejmě to souvisí s tou podstatou toho problému. Jo? Jakože, že je potřeba poupravit vztah sám k sobě. Když já ho změním, změním vlastně vyzařování i těch druhých lidí okolo mě. Jak se to bude pravděpodobně vyvíjet dál? Zřejmě jde tady o ten vztah k těm druhým lidem. 12, 17. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. A jsme zase u těch druhých. A políčko 15, 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Tvá krása. Budeš posedlý formami. Budeš mít jasně vyhraněný vkus, co se ti líbí, nelíbí. Bude to extrémní a nebudeš mít soudnost. Bude potřeba osvobodit se od forem požadavků, názoru, vlivu médií a bude to jako odklon do ústraní. Pravděpodobně by pomohlo strávit nějaký čas v přírodě. Možná by se vám pak mohlo něco, někdo zalíbit. Takže je vidět, že ten vliv druhých osob nebo těch cizích osob může být i z virtuálního světa. Je to dost podobné, musím říct, tématu, o kterém jsem hovořil dnes v kartovzletu, nebo v tom na týden od kolikátého? Od 12. července. Tady jsem pojmenoval vlastně zabouchni někomu dveře před nosem. Jo? Takže je tady cosi společného v tom. Zřejmě budete muset i tady jako už vyloženě jakoby vystoupit z něčeho, od něčeho se odchýlit, někomu zabouchnout ty dveře, i když tady to je jinak pomenované, ale vlastně to je stejné. Jako. Výsledek 15, 16, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. A jsme u těch druhých zase. Takže víš, že budeme řešit druhý tentokrát. 2, 6, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Miluji. Říkáš v duchu, vyber si, buď on nebo já. Jak malicherný a pošetilý jsi, taková láska je dětinská. Potřebuješ, aby ti někdo dokazoval a prokazoval lásku? Proč by to dělal? Proč by se měl vůbec o něco takového snažit? Hrát hru na uspokojení. Postav se na zem. Miluj, protože miluješ, a ne protože jsi sám a bojíš se, že tě nikdo nemá rád. Miluj druhé, jako by šlo o život. No, je to vlastně jako výsledkem je úplný oproštění se od toho, jestli mě druzí mají rádi nebo nemají rádi. Jo, jakože já můžu milovat, ale je takhle, je to oproštění od očekávání, že by mě měli mít rádi. Oni nemusí nic dělat. Chci já projevit svou lásku, chci někomu popřát k svátku, chci někomu popřát k narozeninám, chci se někomu ozvat. Je to o mně a o mé lásce. A vůbec to teď není takový to, ale tak on přece u mě ještě nebyl, jako on mě ještě nikam nepozval, on mě nikdy nepopřál, no tak buď hraju tu dětinskou hru jako něco za něco, anebo prostě projevuju svou lásku, tak jak to cítím a tak jak to vnímám, bez toho aniž bych čekal cokoliv zpátky. Že se vlastně zdá, že někomu zabouchnu dveře, půjdu se někam vyčistit, poupravím si vztah k sobě a pak moje láska nebude zatížená.
A není to nutně láska jako v milostném vztahu, ale je to láska jako obecná kvalita, jako obecný přístup, který zaujímám k lidem, můžu to nazvat soucitem, ale v takovém tom pravém slova smyslu, jo, že vlastně soucítím s každou bytostí, mám rád každou bytost, projevuju tu lásku různým způsobem. Takže docela pěkný bych řekl. Já bych to nazval takový očištění mi tam chodí. Očištění přírodou. To je téma této hedvábné mapy. No a já se budu těšit příště. Valar Morghulis.